Ne, myslím si, že je to skvělá akce, že je to možnost pro sportovce se potkat ne přímo na těch hrách nebo někde na nějakých oficiálních akcích. Snažíme se, aby to bylo takový neoficiální, přátelský, aby u toho mohli i trénovat, i relaxovat, abychom jim ukázali nějaké nové věci, co připravujeme, a všechno to mělo takový, jako řekl bych, neformální rámec. Což si myslím, že se nám povedlo, a aspoň z reakcí sportovců vím, že se jim tady líbilo, což je pro nás nejdůležitější. První Top Camp byl skvěle zorganizovaný. Lidi občas říkají, že jsem až moc nadšený, jako hovořím v superlativech, ale to nešlo udělat líp. Byla tady skvělá atmosféra, skvěle zorganizováno. Občas jsme teda jako netrefili úplně sharp čas odjezdu, a to se jako dolaďovalo ad hoc, ale jinak to bylo bezvadná akce, sportovci se bavili. Zapadli tady vlastně všichni, ať už je to třeba je to snowboard nebo krasobruslení, nebo je to jakýkoliv sport, který si vlastně moc nerozumí žargonem ani stylem, tak tady se všechno snoubilo dohromady do jednoho týmu, a o tom to všechno je. Není to jenom o tom top týmu, ale je to o tom, že i sportovci, kteří do něj nepatří, to budou mít jako hnací motor, aby do něj jednou patřili.